To je přesně to, co jsem nechtěl potkat. Nazdar, nazdar, vážení přátelé, vítejte u druhého dílu z druhé série Subnautiky. Já teďko tady projíždím jenom tak, jako, co už jsem naskenoval. Ono si to můžete prohlížet tady v databance. Asi brzo umřu. Brzo umřu hlady, mi říká moje kráska. To všechno, co naskenujete, tak máte tady v tom svým PDAčku. Jinak tady jsem našel nějaký blueprinty a koukám, že tady máte dokonce akvárium, observatory, ty sign. Tady přidali věci, další akvárium. Budeme mít ryby. To je geniální, udělat si akvárium v oceánu, ty. Není celý oceán akvárium? Ok, dobře, nebudeme napadat logiku téhle hry. Já musím teď rychle chytit něco k jídlu. Počkej. Výborně. Za chviličku nám to zase bouchne, akorát koukám, že už se nám tady objevilo v té hře mnohem víc hlášek, než na co jsme byli zvyklí. Čekat. Si do ruky tu kudlu. Čekat. Chyť ho, dobrý. Tak jo, musíme nějaký žrádlo, protože já tady... Dobrý. Musíme nabrat nějaký žrádlo, protože tady brzo umřu hlady. Zbíráme ještě něco, co se nám tady jako chytne pod ruku. A s tímhle s tím nožem myslím, že můžeme krájet tenhle korál. Common coral. A tadyhle můžeme... Oh yes, tenhle ten červený. Výborně. Jak jsme na tom s inventářem, když nějaký místo mám. Rychle skočím domů, uvořím si tu rybu, ať nechcípnu hlady. Počkej, zkusíme zaříznout ještě tohohle týpka. Protože se brat nejde. Řekni! Daj! Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ok, vypadá to, že můj nůž není dost ostrý na to, aby zabil tadyhle z toho krabíka, tyjo. Co kašleš, vole? Už v klidu, bylo všechno je dobrý. Ten předtím nekašlal, ne, ale... Počkej, ještě si naskenujeme toho floutera. Já jsem ho položil docela blbě, on tady asi nejde naskenovat, protože je blízko toho vchodu. A jedno. Zas ten sken tak úplně nepotřebuju. Rychle. Ilo. Opečem si boomerang, ať to zní jakokoliv blbě. Ale teďko oproti těm minulým verzím jsem tady už nikde nenašel žádný... nenašel jsem tady žádný... víte co? Víte co chci říct? Sakra. Nedělejte, že nevíte. Sůl! To je přesně ono. Jinak taky mi někdo říkal, že ta sůl, když si uděláte ten pokrm a uděláte si ten pokrm s tou solí, takže se vám to jen tak neskazí. Že je to jakoby, že s tou děláte trvanlivější něco. No, ono to docela dává smysl, že jo. Já potřebuji sem do nějakých těchto z těch děr. Doufám, že tady nejsou takový ty výbušný rošťandy, protože ty já nerad. Začíná to tady být spooky. To je přesně to, co jsem nechtěl potkat. Shit. Hej, já jsem sebral nějaký prach z toho. Jsem z toho sebral střelný prach. Cože? To nikdy nebylo. Crash powder? Jo, bylo vlastně, to už jsem sbíral jednou. Mám pocit, že už jsem to sbíral. Teď nevím. Teď bych možná kecal. A tamhle je další trezor, co můžeme naskenovat. Výborně. Ten jsem ještě naskenoval. Super. Budeme potřebovat sehnat nějaký ten kopr, protože kopru není nikdy dost. Budeme muset vyrábět hodně baterií a hodně těch kabelů. Se tady porozhlídnu, jestli tady nenajdu někde. Nikde něco použitelného. Oh, Jar Jar Binks! Já vám dám Gary Fish, to je Jar Jar. Počkej, pojď sem. Jar Jar! Uři, čím to nejde? Prostě klasický Jar Jar. Já ty ryby, ty různý druhy ryb sbírám hlavně proto, protože oni se vám přidají do té vaší kolekce nalezených věcí. A my to vlastně hrajeme v podstatě na completionist. Ne, dělám si pravda. Jasně, tohle přesně to zohledám. Copper or discover. Jau. Já se nadechnu, už v klidu. To jsem se nenadechl moc teda. Dobrý. Tadyhle podél těchto z těch hor, podél těchto z těch skalek by mělo být
hodně toho kopru a tak. A zase dolů. A posledně, když jsem byl dole, jak to... Dělej blavej, vole! Ono to po mě nevystřelilo, výborně. Tam nejdu, tam je toho nějak moc nebezpečného. Kyslík! Honem! Výborně. Ha. Tady jsou ty zlý rybičky. Tam to je zlá rybička. Tady si nařeším creep wine. Já mám pocit, že tu creep wine trošku nerfli. Ne nerfli. Super. Furt to docela dobrý zdroj obživy. Ne, něco s ní určitě dělali. Určitě není si na co je tohle. Houba, proč ale tady takhle levituje? To fuj, přestaneš si hrát s tím titániem, já to pak třeba budu potřebovat. A je to tady. Ryb. Au. Dostává radiaci. Pomoc. Musím se schovat domů. Kecám, nechci se schovat domů, jenom chci vylézt nahoru. Dostávám tady radiaci, už ne. To bylo jen po tom výbuchu. Dobrý, tak teďko už můžeme jít i do té Aurory zase zpátky, takže tam se taky někdy vydáme. Co tady padělo? Tak to ne. Tohle si, vole, v mém oceánu dovolovat nebudeš. Já jsem tady jediný svýho druhu a, vole, nikdo mi tady nebude skákat po třem. Mám pocit, že nemůžete asi zabít tadyhle ty příšery. Jen tak, jako. Co? Půjdem si uvařit Jar Jar Binkse a tadyhle z toho Airseka. New creature discovered. Dáme si svíčkou z Jar Jara. Když tadyhle starý bude vypadat, že má úplně jako moc zživin v sobě. Moc masa. No. Musíme jíst, co máme. Nemůžeme být vybíravý. Doma je, co je, a v cizině, co ti dají. Nebo jak se to říká, já už ani nevím. Mám pocit, že toho titania mám už trošičku moc. Akorát budu muset udělat si nejdřív ten builder. Abych mohl... Flare? Oh my god. Zkusíme flare, jo. Z těch pár vyrobím, 3 mi to vyrobilo. To je ideální. Nevím, kam se mi to vyšlo do toho inventáře. Jo, vešlo. A mrknem se, co by nás stál... Builder. Laser cutter? Welder? Habitat builder? What the fuck? OK. To vypadá, že je nový builder, akorát se to jmenuje Habitat... Jo, teď je tam builder vedle toho. OK. Tak jo. Chemical reaction produces slighter than air gas for person. To je jedno. Tak jo, tohle musíme vyrobit. Computer chip a battery. Myslím, že jednu z těch věcí... Copper wire. Nope. Silver. Nope. Ani komputer? Kdyby mě stál komputer? Kdyby mě stál nový komputer? Computer chip, ještě silver ore. To dáme dohromady. Víme, na to se cítím. Vyrobíme computer chip. Co dělám? Tady, computer chip. Nový modílek, yes. Tak jo, a potřeboval jsem computer chip a battery. Jo, a na baterku máme taky. Takže je to super. Všechno jde podle plánů. To víš, to je přesně ten builder, akorát. Divně natočený. Okay. Zkusíme jenom, jak se s tím fachá. Jo, mačknete pravým a tady si můžete vybrat, co chceme. Foundation. A teď se to seklo. What the fuck? Jo, dobrý. Už se to odfrýzlo. Okay, já si nebudu stavět ten foundation
blízko tomu svým life raftu. Postavíme to někde jinde. Někde daleko. Akorát to budu potřeba víc titania na to, abych mohl něco takového stavět. Já tady. Jsem úplně zapomněl, kde mám ten storage. OK, takže co tady můžu nechat? Tyhle ty korály pitomíní. Ježišmarja, budu muset rozbírat to titánium. Tak, korály tady necháme. Výborně, výborně, mám pocit, že všechno ten kvarc tady můžu ještě nechat. Tak. Ho, jsem plný titánia. Z toho by měla jít postavit nějaká pěkná pevnost. Ale kde ji postavíme? To je otázka. Chtěl by to postavit nějakým jiným biomu a asi bych to postavil i možná blíž té auroře. Tyjo, ona ještě nějak jako hoří, ona se ještě nějak zjenila, ne? Nebo se mi to jenom zdá? Asi se mi to jenom zdá. Zkusíme doplovat do jiného biomu a tam si založit jenom nějaký menší foundation. Někde v hlubinách, ale pozor, tam je něco, co můžu naskenovat. To má přednost. Skeny mají přednost. Sem. Yes. Oh yes. Já už budu mít za chviličku všechny ty fragmenty, abych si ho mohl postavit. To by bylo úplně ideální. Ještě někdo cestou? Někdo chce naskenovat? O, nějaký FPS dropy. A to je u této hry normální. Ona má totiž, aby se vám to nesekalo na místě, aby vám to šlo plynule na jednom místě, tak máte načtený jenom malinký rádius kolem sebe. A pak když se pohnete, tak ono to načítá ten zbytek okolo. Ten zbytek okolo to načítá a jak jistě všichni počítačoví experti víte, práce s diskem je to nejpomalejší v počítači, co je. Teda ještě práce s uživatelem je pomalejší, ale ty z těch automatických věcí, jestli mi rozumíte. Už jsem v docela dobrý hloubce. Tady dělají divný radiation detected? Oh. Tak nic. Tady je radiace, jdeme pryč. To je ten buffer. To je ten smraďoch. Ty, ono mi trává docela čoču, ty vole, au. Umřu. Urych. Tady už mě radiace nezabíjí. Trošku podcenil. A tamhle další věc se můžeme naskenovat. A zase nemám kyslík. Chtěl by to něco, co by mi generovalo kyslík dole, krom těch bublin. Těch mozko něco, já nevím, jak to tam popisovali. Ta hra to tam i měla nějak pojmenovaný, já jsem si to úplně nepřečet. Tohle se už je, jestli se nepletu, třetí nebo čtvrtý fragment. To se určitě pletu, protože jsem řekl dvě možnosti. Ačkem, kapneme. Log? Ne. What the fuck? Okay, tady to někde bylo napsaný, jo, a teďka nevím kde. Křížek. Jo, v křížku to bylo napsaný, geniální. Jo. Fuck borec. Ačkem, jak se ještě jednou nadechnem. A zkusíme si tady vyrobit jenom nějakou malinkou kopulku, protože já myslím, že tímhle směrem budu jezdit často. Tak jenom prostě něco malinkýho. Já jsem hodil... Foundation? Nebo můžu dát takhle obzor... Já můžu dát samotnou observatoř. To je bombový. To je pecka. Co to je? What the fuck? Kdo udělal ten zvuk? Teď přestaň, bude. Nedělejte zvuky, když jsem poblíž. Nemám rád zvuky. Zkusíme sem jenom mrsknout takhle foundation. Přestaň dělat zvuky, ti říkám. Máme foundation, lidi! Pusta. O, tamhle, to dělají tamhle ty. Rošťáci dělají ty zvuky. No, nadechnu a rychle zpátky. Multiple purpose room. Počkej, tu observatoře jenom kouknu, jestli ji můžu dávat na tohle. Já vím, že na ní nemám matroš. Goddammit, shut the fuck up! Multipurpose room. Proč se dá dávat jenom takhle? Excuse me? Tak to já jdem takhle. Mě zajímá, jak moc je multipurpose. Uiii, to je pěkný. Jak se dostanu dovnitř? jo, počkej, to je deconstruct, co ne?
Chtělo by to možná dveře. Jakože, jako vchod. Hatch. To potřebuji glass. God damn it. Ok, to jsem úplně nevymyslel. Můžeme dát koridor, takhle. Aniž bych tam musel dávat... Můžu. Já vím. Já umřu. Nechoď za světlem, dobrý. Ty, jak může kašlat v té masce, ale si to tam poprskáš všechno. Nedělej. Ten kašlat pod vodou. Další foundation, takhle. Tohle bude jenom taková moje malinká bázička tady. Tady se asi nebude dít nic velkýho. Dáme sem ještě jednu multipurpose room. Já nevím, jak to bude v finále vypadat, jo, ale... Okej, vypadá to docela nechutně, ale... Okej, když už jsme tady... Nemůžete dát nějak pod to ještě? Ne? Ta hra přestala spolupracovat. Okej, můžete dát leda dozadu, okej, to úplně nevadí. Úplně to nevadí. Bulkhead? Co to je? Už zase? Tak se musím vrátit zpátky na loď pro sklo. Ok, výborně, teď si můžeme postavit konečně dveře. Doufám, jo, dobrý. Fuf, čekaj tudy, anebo když se udělat horem? Ne, nedaj. Ok, tak uděláme vchod tady. To bude nádhera, dámy a pánové. Musím se podívat dovnitř. Jej, jsme bez energie, Možná si můžeme udělat window, yes. Tohle bude... To je pěkný! A tady máme takhle průchod. Do další místnosti, jej! Ok, teďko budeme potřebovat tomu dodat nějakou elektřinu, bych si tak tipnul. Glass corridor, yes. To ne, to vlastně nechcem. Lithium na reinforcement, a co bylo tohleto? Bulkhead structural support and can stop water flow. What? Jo, jako průchod, nebo co? Já nechápu, ok, to je jedno. To je úplně jedno. Já jsem si tady chtěl udělat akvárko, ale to ještě nemám. Ladder? Další multipurpose room. Ne, jsem trošku doufal, že budu mít ještě jako dost... to je jedno. Že budu mít dost na další okno, který bych si dal sem. Ale očividně nemůžu mít všechno, po čem si zamanu. Tak já si udělám další průchod tady. Ej, to vypadá dobře. Mně se to líbí. Já nevím. Co, líbí se vám to? Já jsem s tím spokojený. Mně se to hrozně líbí. Mám takovou malinkou observatoř tady. Už já se můžu kouknout vlastně zvenku dovnitř. Přestaňte dělat zvuky. Ryby, vole, zakazují vám dělat zvuky. Teď ne, vole, přestaňte. Kolik by mě stál fabrikátor, kdybych si chtěl vyrobit? Ale dobrý, tak jo, tak si to tam ještě trošičku vybavíme, protože fabrikátor mít takhle po ruce je hodně dobrá věc. Teď nevím, když mi to tam psal, že tam nemám žádný power, no? Jestli se tam bere kyslík. Jo, doplňuje se mi tady kyslík, takže to očividně není problém. Ok, dáme si jeden fabrikátor sem, takhle doprostřed. Nice. A teď okolo něj si můžu dát tyhle ty locker. Planter box, planter pot, planter shelf, aquarium, farming tray. Farming? Cože? Simple metal conserves energy when resting. Si můžu udělat... To nevím, jak funguje. To pak někam umístím. Já si chci udělat nejdřív tady locker. Tenhle chce glass a tenhle chce quartz, no tak radši tenhle. Si udělám u toho, ať nemusím chodit s tím daleko, počkej, můžeme udělat ještě jeden? Nádhera. Počkej, oni teďko nebudou asi vyrovnaný. Moje usílí.
A tenhle je trošku víc doleva než tenhle doprava, to je jedno. Oh. Ne. Ne. Deconstruct. Okej, to nejde, počkej, musíme i ten... I tohle, protože to není vyrovnaný a já bych tady z toho asi umřel. Takhle. Okej, okay, já to nebudu moc přehánět s tím vyrovnáváním, ale... Jen tak prostě bajvočko, abych tady z toho neumřel na nějakého obsesivně kompulzivní poruchu. Furt je to trošku doleva. Já se omlouvám, ale tohle je fakt strašný. Ak. Teď, close enough, dobrý, to stačí. Ne, jak to postavený? Já to teďka potřebuji použít. Use fabricator. Left click. Unpowered, wow, elektřinu. Jak já. Doufám, že nejsem tak hluboko, doufám, že nejsem moc hluboko, protože bych si sem chtěl dát solar panel. Dvakrát quartz. Tak jo, to ještě uděláme v rámci téhle epizody. Snad se nebudete zlobit, když budete mít trošku další epizodu. Pardon, já se omlouvám. Jsem si dovolil hodně. A čarčare, ahoj. Tam jsou ty vošklivý rybičky. Oh, radiation detected, oh. Musíme to přežít. Třebu. Tady rychle poberu ten quartz. Ne, on mi to zabije. On mi to zabije dřív, než tady si jenom cokoliv uděl. Don't, please. Oh. Já přežil. Akorát, když se přiblížím. Já vím, že už jsem jako v té radiační zóně. Dobrý. Jsem doma a radiace na mě nefunguje. Nazdar, rybo. Přišel jsi čeknout dům, vle. Pimp my ride. Počkej, jak funguje tenhle? Oh, já se můžu přepsat. Kovy. Dobrý. Organické. Organic. Necháme to anglicky. Metals. OK. Bude fungovat perfektně. Furt nemáme jakoby to na čem předělat, ale já myslím, že stačil jenom quartz, že jo? Jo. Tak zkusíme neumřít. Můžete dát vlastně ty solární panely i sem, oni by měli fungovat. Zkusíme takhle, jestli bude fungovat. Base power restored. Power restored. Yes! Primary systems online. Jubí! Znáte, já mám furt v hlavě, že musím vyrobit ten bench. Já to prostě chci zkusit, co to umí. Když tak to rekontraktneme, ale chci vědět, co to dělá. Nevím, co jsem čekal. Můžu to? Rozebrat? Můžu. To postavím jinde. To postavím... Tady. Můžu se koukat na svý lavičce, se můžu koukat z okna. A ještě jsem slíbil, že zkusím tu fléru, tak abych na to nezapomněl, tak... Počkej, to jde takhle házet do dálky, bo. Ono se i tak hezky kouří, jo. A došly mi fléry. Tak jo, to by bylo pro tuhle epizodu všechno, díky, že jste se dívali. Koukám, že energie nám furt dobíhá, ten jeden solární panel to zatím zvládá, ale až tady přibudou věci, tak to asi zvládne nebude. OK. Díky moc, že jste se mrkli, sdílejte, lajkujte, udělejte všechno, co umíte, nezapomeňte se kouknout na naše starší série a já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího dílu zatím. Čau, čau!